Vítám vás při sledování pondělních přerovských aktualit s datem 15. září. Dnes byly uvedeny do zkušebního provozu nové šatny na přerovském bazéně. Jejich rekonstrukce přišla na 5,5 milionu korun. 5 miliony přispělo prostřednictvím Olomouckého kraje ministerstvo financí. 0,5 milionu uhradilo město. Společnost Teplo, která od 1. července plavecký areál spravuje, slíbila, že investice nebude mít vliv na výši vstupného. Ještě v pondělí ráno stavební firma dodělávala poslední úpravy v šatnách i ve foyer. Je všechno v pořádku, probíhají, jak tady slyšíte, ještě nějaké konečné dokončovací úpravy lišt na zrcadlové ploše a momentálně provádíme prohlídku dokladové části ke kolaudaci. Oproti původním skříňkám a papírovým lístkům čeká na návštěvníky zcela nový systém a společné šatny s převlékárnami. Odděleny jsou pouze sprchy a pára. Novinkou je také finální místnost před vstupem, kde se mohou lidé upravit. Tento systém je běžný téměř v celé Evropě a myslím si, že v České republice v těch nových zařízeních se tak tento systém používá. Návštěvníci obdrží na recepci místo lístků elektronické čipy, které jim poslouží ke vstupu a zároveň i obsluze skříňky. Pokud zapomenete její číslo, nevadí. Na informačním panelu si ho můžete snadno zjistit, stejně jako čas zbývající do zaplacené hodiny. S tímhle čipem projde přes turnikety, dostane se do převlíkacích kabinek, kde se převleče, věci dá na věšák a zajde do společných šaten. Tam si nande jakoukoliv skříňku, která bude volná, pověsí si věci do té skříňky a pomocí čipu skříňku zamkne. Potom pokračuje naprosto stejně, tak jak to bylo v minulosti. Do konce letošního roku musí návštěvníci přerovského bazénu počítat i s dalšími omezeními. Provozovatel má totiž v plánu ještě výměnu technologie dětského bazénu a